vystoupen dětem ze třetí třídy. Taky vás fascinuje, kolik druhů je hudebních nástrojů a že prakticky na všichni z nich se dají na vánoční písničky, je tedy hrozně. Třeba ještě nějaké zajímavé nástroje neslyšíme. No tak raději rychle přistoupíme k dalšímu dáru. A jako vždy ho otevřeme básničkou. Vánoční kapr. Vánoční kapr, ten má život krátký. Vánoční kapr nenávidí svátky. Vánoční kapr na své rybí pouti nechce být pozřen, ale chce jen ploutit. Chce klidně ploutit nekonečnou kůní, kde kapří kmeti v bahně uhrat kůní. Komu by bylo býti sežrán milé? Dejte si radši řízek nebo filá. Mám balíček teď s číslem 4. A přání se plní, protože čtvrtá třída má ve svém vystoupení plétně. Vánoční skladbu nám na ně zahrají Matěj Šínek a Petr Opatrný. A nezostaneme jen u kola, protože jednu ze současných písniček nám přijde zaspívat Ela Rušková, a to za doprovodu kapely ze 7. ročníku. Těšit se můžete na písničku Už bývá málo.